takhle. A vlastně by žena by mu mohla mít zajímavý šátek z Český rozhlas. A já si myslím, že ten dress code právě nemusí být uniforma, ale a muž vlastně by měl zase zajímavou kravatu s Českým rozhlasem. Rozhlas. To je dobrý, jak jsem tu kravatu udělala úplně obráceně. Český rozhlas, zdraví Blanka Matragi. Děkuji.